Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího burzovního výhledu. Jsme opět pátek 23.2. před 8 hodinou ráno. Opět se spolu podíváme na to, co se aktuálně děje na všech různých trzích. Akcie, Forex, Commodity, Kryzominy či akciové indexy. Podíváme se na sociální sítě, zprávy z trhu, na nejžhavější nějaké zprávy, které podle mě aktuálně hýbou tím trhem a je třeba si dávat pozor. Bitcoin pod 52 000 dolarů, silná rezistentní zóna, držíme se, Kumuleme pod ní, zatím teda lehce negativní. Na druhou stranu index S&P 500, včera další velká zelená jízda, odraz, opět další potvrzení této supportní úrovně, náš první support, druhý, třetí posléze a ten první hnedka otestovaný, ta risk on vlna se na těch trzích opravdu drží. Ráno jsem si všiml v tipku, o to je tady leží pacient a nějakého psychologa. Trhy nemůžou být tak vysoko. Technologie, jsou soububná, inflace uměle snižuje a realita je jiná, celé to musí spadnout. Pan se tady ptá, pan a taký psycholog a je ta recese a pád o 50% teraz s námi v místnosti. Jsem vtipný, já se tomu taky dokážu zasmát, ale jsem rád, tady ten disclaimer číslo 2. To, že teraz to není pravda, neznamená, že to časem být nemůže. Ano, samozřejmě i možná tom si uvědomuje, že nej líp se dolů padá právě z all time high a že nějaká ta korekce klidně přijít může, strach, nervozita a pak se lidi budou říkat ty já, teď si oni dělali srandu z toho, že to jako spadne a ono to fakt spadlo jak je to možný vždycky je fajn si přiznat, že nikdo neví, kam ty trhy půjdou a samozřejmě on si dělají srandu bíci z medvědu, ale může se to klidně nějakou dobu zase, za nějakou dobu zase otočit. Teda na jsou určitě je velký pozor, ale pojďme ještě před, tím, před těmi novinkami, kde se chci dneska podívat třeba na to rozdíl ETF, ETN u Bitcoinu, nějaké výsledky a tak podobně. Určitě je dost důležitá témata, pokud i se hodláte takhle z třeba investovat. Tak ale začneme opět těmi za mě důležitými zprávami z toho trhu tady samozřejmě jedna zase trošku spíše medvědí a to, že strategové varují před tou stagflací na akciových trzích a teda styl na 70. léta. Toto se vlastně hodně taky vytahuje minimálně mezi těmi medvědy. Stagflace jenom přemínám, je to kombinace stagnace ekonomiky, vysoká míra inflace a vysoká míra nezaměstnanosti. Momentálně můžeme říct, že Ekonomika se relativně drží, nějaké trhlinky tam jsou inflace klesá, stále teda ještě trošku vyšší. Nezaměstnanost v Americe je právě dost napjatá, tam zatím se to ještě úplně neprojevuje. No, v 70. letech přišly právě nějaké inflační vlny, byla tam válka ve Větnamu, revoluce na střední východě, ropné embargo a právě se to docela takon vzpomíná v té dnešní situaci, kdy taky tu máme nějaké napětí v Rudé moři, nějaký další vysící konflikt mezi Spojenými a státy a Čínou, takže uh, mohou přijít opět nějaké vlastně další, řekněme, inflační vlny. Uh, můžeme taky říct, že tehda v těch 70. letech tak dominovaly dluhopisy. Dluhopisy předčily akcie, uh, proto i možná teď mnoho investorů považuje dluhopisy bondy za vlastně nejlepší uh, příležitost pro uh, rok 24 a dál. Tedy potom ještě uh, tady ty vlny 70. leta, první vlna, druhá vlna, uh, nifty 50 top, máme uh, tu tu inflaci, SMP inflace, jak vlastně nám to dost dokázalo vždycky kopírovat, takže teď pokud bychom měli vidět nějakou, nějakou druhu, druhou, inflační vlnu, tak samozřejmě by se dalo asi očekávat, že ty akciové trhy budou potom dost nervózní. A manažeři velkých fondů momentálně začínají prodávat uh, Magnificent 7, to, co retail hodně nakupuje, tak velcí už začínají malinko prodávat. Ten prodej zřejmě znamená, to ten zobáček u těch Magnificent 7. Takže úplně bych to neoznačoval, že by obrátili a případně ještě shortovali a buhví co. A taky samozřejmě tam byly teko nějaký gainy, takže dá se očekávat, že taky jde i o nějaké vybírání profitu, ale začínají prostě sázet i na nějaké jináčí trhy, a, Texas Instruments, Marvel, Semiconductors no, a tak jim asi popadla, spadla trošku ta popularita. Takže informace o těch Magnificent Seven, což je právě téma pro taky tu další, pro ten další článek, který mě zaujal asi nejvíc, protože jsem ještě úplně neslyšel nikde takovéto srovnání aktuální AI bubliny nebo boomu, a s telekomunikační bublinou roku 1990. A jsou to nějaké podobnosti a jsou taky nějaké rozdílnosti nebo rozlišnosti. A tady jsou měly nějaké trendy, když si to ukážeme třeba v tomto případu, kde to je dost vlastně nejlíp vidět, tak o co v tomto článku celém v podstatě jde. A jde o to, že i v té telekomunikační bublině tehda 90. letech, tak se nějak předpokládalo, že teda se bude ten segment vyvíjet. A ten segment je tady ten, teta linka. No a on se nakonec vyvinul mnohem, mnohem, dá mnohem, mnohem víc, než se vůbec očekávalo. Ale ty akcie, které z toho tehdy těžily, tak dneska klidně se nemusí vůbec dostat, nebo absolutně nejsou na těch svých předchozích maximech. A co se teda stalo? No Jedna věc je, pokud opravdu vyjde ta sázka na tu technologii. Druhá věc je to, že to, ten předpoklad se může prostě časem změnit, rozmělnit a Tady v tomto případě se jednalo o to, že prostě přišli noví hráči, klesly marže, uh, rozmělnilo se to. No a uh, jak se to vlastně jakby by demokratizovalo? Uh, Teď se hodně vytahuje právě to samé, uh, ta, ten, ten jakoby samý otazník nad tím AI. Pokud AI bude nějaká komodita, kterou budou implementovat vlastně všechny firmy na světě, tak momentálně z toho těží ta, ta Magnificent 7, ale může se to vlastně překlenout do. Nějakého běžného stavu, kde se to prostě rozmělní mezi všechny hráče na tom trhu a prostě už nebude taková dominance tady. Té, jinak ta magnificence ven Google, Microsoft, Meta, Amazon, Apple, Nvidia, Tesla. Čili i když teď všichni vlastně říkají, AI změní tohle, změní tamto, uh, změní to celý svět, tak to klidně může být pravda, ale to neznamená, že automaticky na tom budou tahle akcie vydělávat nejvíc, tahle akcie. Takže momentálně vidíme velký hype u těch, u té velké sedmičky, protože prostě jsou považovány za momentální lídry v tomto segmentu a taky, že asi jsou, ale časem se to přesně může celé normalizovat, no a najednou se to prostě rozmělní a sice AI bude všude kolem nás, ale bude z toho benefitovat desítky nějakých dalších firm odlišnosti, které jsou tady zmíněny u toho článku na vlastně AI versus ta telekomunikační, ta, ta telekomunikační bublina. Takže tehda uh, ta bublina byla i na firmách, které měly velmi špatnou rozvahu. Dneska uh, Google, Microsoft a tak dále mají z čeho to celý financovat. Vlastně z nějakého přebytku mají dobrý cashflow, takže tam je to velká odlišnost, proč by třeba nemusel být takový propad a samozřejmě ty akce zřejmě a nebudou mít takovou řadnou historii, tak jako mají tady tenhle, ty telekomunikační. Zároveň jsou to etablované firmy, mají i třeba ty své zákazníky uzavřené v nějakým ekosystému, vy samozřejmě Apple... A taky z toho boomu momentálně netěží pouze ta velká sedmička, ale aktuálně asi 67 akcí, které jsou spojené s umělou inteligencí v SP500, které přidali za poslední asi rok nějakých 45 Takže další, další akcie z toho těží, není to pouze o pár vybraných, že už i teď to je trošku více rozmělněné. Ale je to zajímavý pohled na věc, jak může být, ono se třeba, já to takhle si typnu. Ale třeba se očekával nějaký velký boom, ono to bylo ještě mnohem větší, ale vůbec toho nevyužili ty firmy, na které se právě sázelo v ten, té bublině. Takže tady je velký rozdíl, že se to může klidně splnit, tady ty vyhlídky AI, a to neznamená, že na tom bude nejlíp Microsoft nebo na tom bude nejlíp a Apple, a prostě to, to se, ještě, se ještě uvidí. A rovnou překlenu do druhého tématu. Druhým tématem, důležitým právě, a, tak je teď novinka u XTB, a to jsou a, ETF, Bitcoinový ETF. A, a vlastně, když se podíváme trošku blíže, co to vlastně je, tak je to ETN. A, a jak se tedy Bitcoin, nebo přesně ETN, odlišuje od těchto dřívějších produktů? Takže sice se tady komentuje ETF, protože se to docela dost spojuje, ale je to ETN. Takže mi napadlo trošku se na tohle podívat, protože se to vyvalo i ta diskuze vlastně a tam u nás na Facebooku v XTBčku. Tohle je jinak dobrá stránka Investopedia. doporučuji si to prostě přečíst, by to zjímalo třeba trošičku blíž, tedy to nechám takhle třeba trendovat. Ale ETF, ETF, Burzovně obchodovaný fond, ETN, Burzovně obchodovaný produkt. Jak ETF, tak ETN, oba jsou navrženy tak, aby kopírovali cenový vývoj. Čili pokud se tady bavíme u rovnou toho XTB, tak tady už dávali uh, Bitcoin, ale víte, podíváme se na to rovnou, btce.de. E. btce.de Tak a tady bych měl být vlastně kopírování vývoje a, toho Bitcoinu, to je to Bitcoinový ETN, které tekon je možný a, nakoupit si třeba u toho, u toho XTB, či kopíruje to ten cenový vývoj, který vidíme normálně u toho Bitcoinu. Asi bychom tam dokázali najít, že to je opravdu hodně, hodně podobný. Takže jak to ETF, -ko, tak to ETN -ko mají kopírovat nějaký benchmark nebo prostě nějaké aktivum. A když investujeme do ETF, tak investujeme do fondu, který nakupuje a drží akcie těch aktiv, toho benchmarku a tak dále. Čili, jako takový v Americe, novinku bitcoinové ETF, tak ty fondy vyloženě drží ten bitcoin, ten spotový fyzický, řekněme v úvodovkách, bitcoin. Ale ETN je spíš něco jako dluhopis, je to nezajištěný dluhopisový úpis, vydaný nějakou institucí. Čili jsou to řekněme nějaké nezajištěné, nepodřízené instrumenty, emituje nějaká společnost, ta pokud by zkrachovala, tak je velký problém, protože prostě oni nemají, nemusí nakupovat ty opravdové bitcoiny. První je ten Bitcoin ETP od VanEku, VBTC, to máme tady ta VBTC a BTCE, takže i tady VBTC, ten má procento poplatek, to, co se právě ještě řeší hodně u těch ETN, že mývají i větší poplatky. U toho VBTC je to procento, u tady toho BTCE by to měly, měla být 2%, což je relativně normální u těch ETF nebo, nebo ETN. I ta americká ETF mají nějakou poplatkovou strukturu. Minule jsem to vlastně ukazoval v tom videu, právě ty, ty poplatky v rámci toho, a že vám to dám nějakým obrázku, tedy vám ty poplatky prostě tady jsou, je to nějaký, a zase máte benefit, že držíte etf -ko nebo etn -ko, nemusíte držet reálně ten Bitcoin, mít ho na té peněžence, bát se, že ho někdo ukradne a tak dál, má to své prostě výhody, ne, výhody, nevýhody u těch ETF i ETN, pozor na placení těch poplatků, tady třeba to procento u toho VBTC, to dělá je jedno procento, ono to není o moc jinačí i u těch amerických, ale to je evropská varianta, že je jedna z možností, jak začít eh, budovat nějakou expozici v rámci toho bitcoinu, to je tady super, že to je v rámci, v rámci těch investičních plánů, že třeba já tam teď to S&P, World a tak dále, takže a dekon je tam možný si vlastně nechat pravidelně, jak si spořit, štosovat do toho bitcoinu, ale ten poplatek tam bude vždycky. Já myslím si, že má poplatek asi i portu, na který tam má ten, ten bitcoin, takže to je asi nějaký standard. Ale teda je občas trošku potřeba rozlišit, zda to je ETF nebo ETN, nebo aspoň je fajn, kdybyste věděli, že tam teda opravdu nějaký ten rozdíl prostě je. To tolik Bitcoin ETF ETN, když se podíváme na můj reálný účet, rovnou tu řeknu, a musím říct nějaké upozornění, že prostě investování je rizikové, takže máte investovat zodpovědně. A taky toto video vzniklo ve spolupráci a s XTB, takže díky za podporu. No a teď jsme si už ukázali lehce to mé portfolio, Palantir a podobně. Mám tu ale nějaké poslední nákupy, bral jsem tu Philip Morris, Doplnil jsem tuto svoji sázku i na tabák, když te, beru to za rizikovější investici. A vzal jsem taky, taky lehce kybersecurity, protože to dospadlo. Uvidíme potom zase ve zprávách z trhu, projdeme si trošku na ty zprávičky, akce a podobně. Tak Palo Alto úplně nepotvrdilo to, co se očekávalo, a kybersecurity trošku skorigovalo, takže já, mám, já jsem měl už nákupy o níž ale využil jsem to pro případný, pro, pro, ten, příkup a budu si případně i přikupovat dál, anebo už bych sáhnul na ty konkrétní akcie, ale ty jednotlivé akcie jsou prostě takové trošku vyhrocené, to je to ta sázka na jednu společnost a to se nemusí úplně vyplatit. To je portfolio dobrý, a daří se to, co jsem tak on i říkal a vlastně mnohokrát v dalších těch přech, předchozích videích, tak jedno z nejlepších momentálně prozatímních investičních rozhodnutí tohoto roku je, že nešortuju akciové indexy. jsem opravdu rád, že jsem se rozhodl, že nebudu teďkon už shortovat, protože prostě tady nevidím žádné porušení struktury s těmi shorty. Začnu buď to agresivněji, se třeba dříve, ale to ani nebudu se nikomu sdělovat, protože to je prostě agresivní, nebylo by to ani nějak edukační, ale nejdřív ne, ne, ten trh musí breaknout nějakou strukturu, uh, breaknout ten rostoucí, kresající kanál, breaknout nějaký ten support, reagovat z druhé strany, tam se nám trošku může porušit ta struktura, případně ještě hlava, ramena. Tam má za mě smysl třeba eventuálně uh, začít uh, i s těmi shorty, ale momentálně ne a pro většinu lidí asi ani ty shorty nemá moc cenu otevírat na XTB totiž v fanklubu dneska přišel dotaz a co na to Petr Plechář, jak to dneska šlo, asi komentář k tomu, jak mám medvědí náhledy, ale teda já se momentálně safe, shorty nemám, mám pouze longy, dá si přikupuju, případně vlastně ty investiční plány v XTB, čili tady to jede docela v pohodě, ale jasný a chápu. Takže je tu potom i další komentáře, investování pro děti nebo spoření pro děti, 33 komentářů, velký dosah, jak to mnohokrát komentuju, tato skupina, wow, musím říct, že je jedna z nejaktivnějších, řekl bych klidně, i vlastně v rámci všech těch facebookových investičních trading skupin. Proč jedno ETF má takovou a druhou makovou hodnotu, to se řeší, řeší hodně často. Další otázka, hodně se rekomentovaly i ty bitcoinový ETF, ETN, a tak podobně. Čili hodně toho máte, budu tady budu rád, když se sem k nám přidáte. Přidávají se sem, sem desítky, možná týdně určitě, denně klidně taky, de, taky deset. Tedy hodně oblíbená komunita, jsem na to samozřejmě velmi rád. Tolik teda, to bylo to XTB, tam se potom že máme crowdfunding Fingood, tam už teď ta akce promokod skončil, chystáme nějakou tu další, pro stávající klienty, dál investuju, už to mám z na aktivních investic, jsem v podstatě zainvestován momentálně ve všech těch uh, projektech, stíhám tam aktuálně všechno díky, ale samozřejmě taky tomu priority Passu. Uh, mám nový podcast, byl to nový podcast o flipování, respektive nebyl o flipování, byl o nemovitostech s Markem Cifrem, o investování do nemovitostí, o tom, jaký třeba, jakou, jakou část portfolia aby to mohlo zaujímat, tedy i vzhledem tak SMP a tak podobně. Toto to má tady případně právě na tom Instagramu třeba nějaké ty úryvky, vždycky výstřižky z těch zajímavých částí, že kdo ještě nesleduje, tak může začít sledovat. A chystáme dva živáky, v pondělí tradičně s Martinem ohledně investování, a protože investování je nás nás takové zbavení se vlastně té cash flow. E, takže pro koho to je, jak k tomu možná přistupovat a podíváme se na akcie. Pokud máte nějakou akci, a toho bychom se třeba mohli podívat i z hlediska nějakého swingového tréninku, e, případně náš komentář, tak v pondělí živě v 19 hodin a v úterý daně. Daně v tomto roce, čili. Uh, zdanění toho předchozího roku. Uh, zaměříme to trošku na prop trading, protože to je hodně oblíbené téma. Uh, novinky, které se chystají, koncerační balíček, dip, no a samozřejmě question and ask. Uh, minulé jsem tam měl spoustu komentářů u toho našeho vlastně společného posledního videa. Uh, insideri, insideri, Dominikova říká, ok, já bez komentáře a uh, tady Spousta spoustu komentářů. To samé potom vlastně probíhá i na těch našich článcích. Přijďte živě, zeptejte se, dostanete zdarma odpověď. Potom ty další komentáře, já už ho tam nebudu úplně tlačit, aby odpovídal na ten každý komentář, jsou to jsou nějaké placené služby. A kdo tam přijde živě takhle, ve, takhle, večer, tak se mu odpoví na ten jeho komentář, je to, myslím si, je dost fajn se tam prostě podívat a, a případně teda zeptat, udělat si ten čas, to bude v úterý, či v pondělí večer s Martinem v úterý, potom tady máme živáka na daně. To máme všechno na Patreonu, on-chain analýza, kdy jsme komentovali, tak to jsme ten největší příliv kapitálu, už je to je nějakých 5 miliard toho přílivu a velký, je to velký, samozřejmě to docela, docela se to povedlo, tady ty ETF-ka na Bitcoin a další ty vlastně digitální investiční produkty. Videoanalýzy dvakrát týdně, máte samozřejmě na tom Patreonu v pondělí a ve středu a, a bonusovou část toho investování, opět další hodinka komentování, tam jsme probrali v rámci možností vlastně co nejvíc praktického. Já ty taky se chystám vstoupit do toho, z toho světa, chci začít pronajímat, takže jak se to vlastně dělá, na co si dát pozor, co by v té smlouvě mělo být, co tam být nemůže a tak podobně. Budu praktický praktické věci i z tady toho hlediska, tady další nějaké zajímavosti, třeba, třeba to flipování, který třeba nemohlo se dát úplně do té veřejné části. To i na Patreonu, Hero, Hero máte potom k tomu komentář tady na webu, o čem to je, co tím získáte, co tam všechno vlastně aktuálně je. Tady všechny ty podcasty sám otevřou investiční témata. A to by asi stačilo ten úvod, než si dáme ještě ty zprávy z trhu a budeme samozřejmě ty z velkých zajímavostí, protože tady to taky bude ještě i zpátky k tomu Fedu a tak podobně. A tak bychom si dali, Twitter jsem asi nechtěl nic extra řešit, nějaký osobní věci, propko, možná se ještě projdeme ty články na webu, a se podíváme a odmažeme ty Facebooky, čili tradeko, novinky, adopce AI, ETN, scaling u prop firm, možnosti prostě, jak mít ještě více peněz u propáku. Airdrop sezóna teď největší hype, docela vás to baví, když se dáme nějaké ty insiders info z té naší komunity, No, teď se brali dva velký dropy, někteří členové v tom našem Discordu brali stovky tisíc, a to říkám, budou stovky tisíc korun za dropy, ale samozřejmě záleží, kolik toho, kdo splnil, jak tomu třeba moc se věnoval, tedy ten dym, každý se komu může podívat, tady třeba někdo dostal 347 a dym, takže co to je ten dym a kod vlastně aktuálně stojí 1 dolar, stojí dym nebo stojí více, stojí 7 dolarů. Čili 7 dolarů krát tady těch 347, a tak to je třeba pro někoho nějaký takovýhle profit. Takže záleží, kdo jak samozřejmě se tomu postavil, kdo tomu věnoval toho času, ale reálně bralo většina desítky tisíc korun, tam na tom nebylo nic těžkého a někteří si sáhli i na stovky tisíc korun, takže. Věřím, že vás to uh, zajímá, spoustu lidí to zaujalo. Samozřejmě přišli i noví, jako zase do té naší komunity. Hold, peníze táhnou. Není to ale nikdy bez práce. Ty e -dropy prostě jsou o tom, že se potom bere třeba pabírku, je desítky dolarů, a pak prostě přijde něco takového. Je potřeba s tím prostě počítat, ale o tom uh, jsou tady ty další články, kde to prostě je zmíněný. Je potřeba s tím takhle pracovat. No a potom samozřejmě přijde třeba, třeba ta odměna. A pro firm dá tady roste komunita, určitě budu rád, když nás tady taky budete sledovat, dávali jsme sem nějaké další novinky, ale třeba i to našeho účtu, na tom menším účtu už se uh, blížíme k tomu break evenu, 100 000 uh, korun, uh, byl tam propad, tady Emil komentoval klasiku Smart Money Concept, Tady se dáváme, sem, snažíme se sem dávat i nějaké edukační věci, jak se prostě obchoduje reálně. Máte na ty komentáře všechny samozřejmě na Discordu, uh, na DC, -čku. Se takom probírali zlato. Já jsem včera nadhodil, jestli by zlato nebylo na short. Mně se líbila situace trošku jiná než Emilovi, ale dost podobná. Samozřejmě tento pohled a případně ještě Emilovi za tento pohled. Trh si sem došel do této oblasti, reagoval, vybral likviditu, šel zpátky. Bylo to o tom najít ten vstup a vlastně Emilovi se to podařilo opět trefit výborně. Já jsem tu říkal, teda, zda nechystá nějaký ty shorty. A označil v podstatě ten short, který přistál. že tato zóna, jeho náčrtek, kde by se dalo eventuálně vstupovat, no a je to vlastně ta absolutně stejná zóna, jaká je tady. V tomto případě by Emil si počkal zřejmě ještě na testování nějaké té střední hodnoty. Trh ale přišel do té spodní úrovně a reagoval. Čili docela solidní trade, samozřejmě ráno, takže já jsem bez toho obchodu, bohužel. Uh, ale teda bylo to, zase člověk třeba sleduje takhle nějaký ty trhy, uh, čeká, čeká a pak mu to ujede prostě tímhle vlastním stylem, tak samozřejmě to není úplně uh, úplně uh, dobrý a není to úplně příjemný a takový je to obchodování. Tak jo, podíváme se teď na kryptoměny uh, a na CoinMarketCap, který tu ještě nemám připravený. Na CoinMarketCapu lehce klesá objemy, lehce klesá kapitalizace, ale nic závažného, se mi není změna od posledního našeho natáčení, minus 1%, Ethereum plus 4%, Ethereum takhle trošku outperformovalo, BTC, BNB dobrý, nějaké ty altcoiny, které hodně pumpovaly, tak zase lehce ztrácí, Dimko hodně oblíbené, ale pojďme zpátky na BTC, Bitcoin dominanci, která malinko vyklesává, čili i ty altcoiny se asi relativně drží, respektive takový Bitcoin klesá taky, takže uh, dohání eventuálně ten pokles i u těch altcoinů, ale ta dlouhodobá kumulace tady se nám vlastně neřeší absolutně nic. Tady nějaké možná největší hypy, sedmidenní změna Worldcoin. Worldcoin i vlastně on tady ten, ten článek nebo tu, ten komentář připravený uh, vystoupal o 140% za jeden týden, Uh, hodně aktivní uh, denní uživatelé. Největší otázka: je to skem, nebo je to budoucnost? Tak na to si odpoví, asi každý sám. Uh, já úplně na to sázet nechci, ale teď se tomu koinu, teda hodně daří a z ničeho je v top 100 a může jít klidně ještě výš, pokud tam budou nějaké další hypy. Ale pumpují i další, i třeba známějšího větší koiny. Falcon zase 22, uh, 22. příčka a dokáže přidat pár desítek procent. No a nejhorší, to taky vlastně není úplně tak nejhorší, Tor, Sei, Helium, Arbitrum, tak korigují zřejmě ty předchozí velké růsty. Starknet, teď právě se jednalo o ten airdrop, tak ten měl obrovský hype, tak samozřejmě přišla jaksi nová kryptoměna, hnedka kapitalizace na 1,5 milionů amerických dolarů, market kapitalizace No, to je na půl miliardy, to bude asi miliardy, že? A to, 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 Market kapitalizace. Ten Bitcoin má totiž 1 bilion, čili tady to je 354 miliard dolarů u toho ETR. Třeba to kapitalizace 2 biliony. 1 bilion, miliardy, to tam to skutečně ten. Uh, Ta je na půl miliardy, asi. Že by tolik. Uh schválně se mi denní jsem chtěl. A tak to bude asi opravdu na půl miliardy. To je docela dost. To je docela dost. Takže krypto dobrý tímto způsobem. BTC kumulujeme Potom po tom breaku této zóny, už jsem to minulé zmiň, zmiňoval, je tu high volume node, aby se tam ten trh dostal, tak potřebuje breaknout tuhle tu zónu, to to low volume node, ten je ten vlastně menší zájem těch obchodníků, investorů, ten nám právě definuje tato zóna, tato zóna, tato zóna, ten trh opravdu jenom tuk, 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 okamžitě pryč, prostě nemá to oblast rád, z nějakého důvodu není tak podstatný proč, ale ten trh ji prostě musí breaknout relativně rychle, jinak přesně na ní tak to prostě reaguje, jak z učebnice. Pokud by přišel nějaký propad, tak se první silná supportní úroveň je zde 44 000 dolarů, to už by byl asi docela i solidní propad. Řekněme, že v té kumulaci 50% z té kumulace, taky je to velmi silná supportní úroveň. Tady to on z toho lze očekávat z nějakého dlouhodobějšího hlediska a krátkodobější pohled na ten Bitcoin. Držíme se tak v rámci této kumulace, a kde nám BTC reaguje stále ještě na ty lokální supporty. Tady, co přišla korekce pullback zpátky, kumulujeme tak samozřejmě ten lokální support je tento. na případě breaků tu jsou ale další supporty připravené a pak až ten, ten finální, kde bych zase třeba i já opravdu zvažoval nějaké přikupování, třeba i toho etn trošku více, ať mám nějakou větší pozici, ale momentálně teda zatím BTC za mě vyčkávání bez nějaké větší potřeby to za mě teda komentovat. Pojďme na zprávy z trhu které budou také právě i o tom Bitcoin. My jsme tady je pár zpráviček, Jednak americké banky požadují od SEC nějaké svolení, aby mohli uchovat Bitcoin a teda aby využili toho boomu, tak tedy kolem toho Bitcoinového spotového ETF. ECB přichází zase naopak s komentářem, že Bitcoin nedoručil to, co si volal, selhal jako digitální decentralizovaná měna naopak dál vlastně pomáhá těm podvodníkům a manipulátorům, takže za ně vlastně nějaké schválení ETFK vůbec nic neznamená, nic nepotvrzuje, stále mají své stanovisko na ten Bitcoin. Pokud o akce, akciový svět, tak se nejvíce řeší NVIDIA. NVIDIA doručila skvělé výsledky, tady je to v bodech ještě sepsáno, prostě velký, velká poptávka, excelentní výhled do dalšího roku, nebo obecně příprava té firmy do toho dalšího roku. Hodně pomohly asi i tomu růstu ty buybacky za 9 miliard amerických dolarů, datacentra, jejich zisk, teda, nebo tržby na rekordu nemají povolení vyvážet do Číny ty nejlepší čipy, které tam v malém objemu dováží to, co můžou, ale výpadek z té Číny prostě nahrazuje vlastně nějaká domácí poptávka nebo ta zbyla celosvětová, takže tam je to v pohodě. Hodně se řeší marže, marže u Nvidia, čekali bychom vlastně marže kolem 55% třeba u Facebooku a dalších firm, které jsou spíše zaměřené na tu vlastně reklamu a neprodávají fyzický produkt, takže ty marže jsou brutální. A taky to je ale samozřejmě velký otazník, kdy přijde nějaká ta konkurence a ty marže srazí a zdá je to v tom výhledu, jak si započítáno. Pak ještě komentář, jak NVIDIA dokáže breakovat výhledy nebo předpovědi analytiků. Já mám na to jednoduchý pohled, názor. Ty předpovědi nebo výhledy jsou dávány tak, aby byly překonávány. Je to tak, dělá to každá firma, kdybyste měli firmu, tak taky nedáte výhled takový, abyste potom ho nedosáhli a čelili otázkám, proč, jak to a výprodej na akciových trzích. Té vaší akcie, té, va, té, va, té vaší firmy. Tedy dáte prostě výhled, který spíš překonáte, než nepřekonáte. To je tolik NVIDIA a můj komentář jenom k těm výhledům. To překonávání nebo nepřekonávání vlastně je absolutně k ničemu. A další Lucid, IV, korekce, EV kombe, celkově je to těžký těžký segment a Lucid je no, byl aspoň hodně oblíbený, BIADY a překonalo Teslu v počtu. Dodaných automobilů, uh, delivery uh, kvartálně, takže už je Bíjadí tady uh, nad Teslou. Zajímavé, Ama Amazon v Dow Jones, uh, Jeff Bezos prodal dalších 50 milionů akcí Amazonu za 8 miliard dolarů, uh, momentálně drží stále ještě nějakých asi 160 miliard, čili stále drží pom poměrně hodně, není to třeba polovina té jeho uh, zásoby, ale je to už docela významná částka. HSBC klesá, Palo Alto klesá, Palo Alto sundalo potom celý ten Cyber security, který jsem si právě já přikoupil, uh, tam máme ten Zscaler a Okta a další firmy v té, z té cyber Security. Palo Alto jsem si ještě nenakoupil, pořád tam je i docela prostor na další propad, ale samozřejmě pokud ty trhy půjdou nahoru, tak se i Palo Alto teď on z toho schopí a půjde taky nahoru. Naopak Bayer nevyklesával, i když doručil negativní zprávu, snížil dividendy o 95% a ta akce byla už tak zpráskaná, že to asi investoři berou jako dobrý signál toho, že prostě na místo vyplácení dividend teď on chtějí umořovat ten svůj dluh a pokud budou sazby vyšší po delší dobu a čeká nás třeba nějaké temnější období, tak každá firma, která asi sáhne pod tomhle ře řešení, tak na tom bude ve finále asi líp. Čistá long pozice na futures americké akciové indexy je rekordně vysoká. Je to re rekordní euforii. Uh, indexy rostou, akce rostou, všechno je růžové já jsem určitě tím více nervózní, ale zatím stále ještě nešortuju, protože prostě ten rozjetý parní válec je docela brutální. A zemní plyn, který je na minimech, tak teď měl lehkou vzpruhu díky tomu, že ten Chesapeake, říká, že teda sníží tu svoji produkci. Ty nízké ceny opět povedou k tomu, že se budou nějaké třeba ty vrty zavírat, že to zase bude všechno otáčet s tím, že se to potom asi přežené, takže se potom bude plyn zase třeba dražší. Je to takový ten cyklus stále se opakující. Nikkei po, čtyři, po uh, 34 letech uh, je na nových maximech, Evropa je taky na maximech díky NVD. všechno zachránila NVIDIA. Na te konce sleduje ještě tento týden komentáře Fedu, od členů Fedu, FOMC, tak Barkin říkal, že ta inflace prostě zůstává docela vysoká, stále tu vidíme nějaký cenový tlaky. Baumenová říká, že aktuálně snižovat sazby vůbec nevidí ten maxi prostor. Honza Berka to potom mu se psal nějaké tři hlavní body z toho Fedu, takže bojí se prostě úspěchat nějaké to snižování sazeb a komentuje se hodně to kvantitativní utahování, to zřejmě se bude probírat na tom dalším zasedání v březnu, kde zřejmě k žádnému snížení sazeb nedojde. Pak jak komentoval Harker, že jsou možná blízko nějakého bodu, kdy budou snižovat ty sazby, ale je tady nejistý ten timing a největší riziko je snížit to příliš brzy. Čili asi vnímají riziko snížit příliš brzy, Samozřejmě, trh vnímá riziko i snižování příliš pozdě. Ten FED prostě, to nemá opravdu hodně, ne, ne, nemá to vůbec jednoduché, má to hodně složité. Z nějaké té všeho chuti Čína jede, Čína roste, se <laughs> extrémní podpory. Čín, čínští developeři získají další podporu od bank. Čína snížila sazby, banky zase můžou trošku více dotovat ty developery a zároveň se opět Nějakým způsobem zamezuje šortování těch akcí. Tady nemůžou se nějaké velké firmy prvních a posledních 30 minut shortovat, prostě další regulatorní zásahy proti tomu propadu akciových trhů. Takže to, na to potom ty trhy reagují trošku pozitivně. Rusko a jaderné zbraně ve vesmíru, to se to celé téma vytáhlo, zarezonovalo to v éře, ale se nic se úplně teda nevyřešilo, neposunulo, Rusko říká, že to neplánuje. Argentina po 12 letech vykázala měsíční rozpočtový přebytek, takže gratulujeme novému prezidentovi. Joe Biden asi sbírá body, odpustil do 150 tisícům lidí jejich studentské půjčky za 1,2 miliardy amerických dolarů. PMI v Německu špatný, čtyřměsíční minimum zaměstnanost docela stabilní, HDP v Německu kleslo o 0,3%, takže za ten první kvartál tohoto roku se klidně může potvrdit technická recese opět v Německu. Ale tak DAX slaví o time high, takže vlastně všechno je v pořádku potom ještě ukázka toho, kolik fondů, těch větších aktivně zpravovaných fondů dokáže překonávat S&P 500, tak za 15 let ve Spojených státech je to zhruba 8% fondů, kteří dokážou překonávat S&P, což za 15 let 8% čekal bych klidně i horší výsledek, není to asi až tak špatný, jak všichni komentují, že všichni prodělávají obroti S&P a řekl bych, že na, té kratší bázi je to samozřejmě ještě, ještě zajímavější. A těch 15 let není úplně a nemožný se do nějakého fondu, který bude překonávat SMP. A predikce na tento rok, o, zimavý takový a, scénáře, tak z těch marketových SMP dá nové maximum, splněno, bondy jsou zpátky, souhlasím. Japonsko nabízí nějaké a nové příležitosti a hodně investorů na Japonsko sází. Diverzifikované portfolio teď je tématem taky velkým a asi nějakou cestou taky se dá asi předpokládat, a pak jsou další z technologického segmentu, například Apple zřejmě spustí nějaký, nějaký AI v těch jeho, jeho produktech, dá se očekávat, že asi ano, a za pěkný pohledy, jak teda se očekává co tento rok, budou nějaké další ty highlighty. Tak jo, tolik i ty zprávy z trhu. Pokud jde o liveko, krásný úsměv za chvilku. Ekonomický kalendář ještě dneska. Německo, HDP, oh, minus 0,3 čtvrtý kvartál. No, to, to uvidíme ten další kvartál. Jinak dneska už asi teda nebude nic zásadního. Ten další týden od pondělí 26. v pondělí New Home Sales. Čili trh zbydlení ve Spojených státech a večer živý stream. Corduroy Good Orders taky sledovaný samozřejmě zájem. Aukce dluhopisů tak on špatně ty 20 leté, proto to trošku pomohlo i těm, i těm tom, tomu, tomu výnosu na dluhopisech. A v úterý, teda večer, potom další živák na daně. Z naší strany ve středu HDP ve Spojených státech, významnější fundament. Zásoby ropy ve Spojených státech, FOMC, komentáře teda členů uh, CPI jako inflace třeba ze Francie nebo ze Španělska, HDP, Švýcarsko, uh, Německo, inflace, PCE, PCE v podstatě také nějaká inflace ve Spojených státech, či je taky důležitý údaj, že tedy může trošku zahýbat zase s těmi výhrady Chicago PMI, takže nějaká zase ekonomická stabilita, inflace v eurozóně, S&P PMI jako ještě v SPných státech, tedy docela nabitý týden, žádný ty největší hype typu inflace nebo zasedání Fedu, ale na nějaké ty drobné i třeba lehce ta inflace ta PC, tam prostě jsou, takže určitě taky můžou něco malinko přinést, nějakou nervozitku nebo ano, pak vystřízlivění. Když se podíváme na DX, -ko, index amerického dolaru, sentiment na tom trhu, tak byl tu pokus už o ten breakout, to trendové linie tohoto rostoucího trendového kanálu, nakonec teda spíše pin bar, nejistota, longový samozřejmě, ta šipka je nahoru, takže Zatím se nám stále americký dolar relativně drží a nedělá žádné velké breaky, takže já jsem stále spíše nasměrován krátkodobě na long, ale jsme tu v střední době v nějakém chopu, takže nějaké větší predikce pro mě jsou docela rozkomplikované. Výnosy na amerických válních dloupisech rostou i možná kvůli té aukci. Další sázky na to, že FED teď určitě ty sazby snižovat nebude a že ta ekonomika se jí pořád daří a ta hrozba té další inflační vlny tady prostě stále ještě je, takže proto ty, ty výnosy na to takhle vlastně reagují. Když se podíváš na VIX, -ko, má jaké, jaká je nervozita u investorů, tak tu byla menší nervozitka se zpátky, držíme se na nižších úrovních Vix, index, volatility, volatilita je teda stále dost nízká a teda tím pádem i ta nervozita investorů. Mapy, grupy, týdenní změna tento týden, relativně všechno vzelé. možná až například ten Google Adobe, pán se jmenuje Palo Alto, uh, Fortnite, tak jsou tu nějaké ty korekce v těch technologiích a hlavně primárně teda samozřejmě v tom uh, Cyber Security. No, uh, vidím tu, AK, vidím tu, uh, ten uh, Fortnite, jo. No, takže nic ale zas tak zásadního, ostatní ty segmenty, těm se teda relativně uh, daří říkám že si, že už to není všechno pro dnešek, už jsem okomentoval i tu techniku v rámci této techniky, bohužel zlato už je pryč. Někteří obchodníci vlastně obchodují posléze i ten další, další retest, je tu samozřejmě potvrzení i breaku nějaké výběr té likvidity, čili je to vlastně stále docela otevřený, potenciálně se samozřejmě dá i spekulovat na nějakou vlastně blížší úroveň, bohužel teda, že tady ta úroveň už nám z toho ujala. Čekám na další levely, čekám tu na Libru, která teďkon ale docela zhatila ten, tu finanční stránku věci SMP, lehká korekce dneska z rána, ale nic zásadního. No, U Daxko no, na maximech kávu dál držím vlastně do shortů. Pokud jde o ty komodity, které jsem chtěl ještě možná okomentovat, tak co tu momentálně sledujeme. Sojový olej, to už jsem tu komentoval před nějakým časem, šli jsme si na to minimum, lehká lehký na nějaký odraz, byl tu rollover, který podržel ten trh, ale vlastně by ten trh breaknul na nižší úroveň, pozor na to, kdo tam má longy, tak raději se toho opravdu zbavit, Kakao nemá cenu chodit proti tomu. COT je prostě vyhrocený, CC. Kakao výkly, COT COT vyhrocený právě pro další nákupy, takže to kakao prostě shortovat, ne, ne, ne. Pozor na to. Kávu dál držím na short, káva nám tady opravdu dál ukazuje tu slabost po tom breakoutu větší trendové linie, čili ten short mi pořád dává smysl, pořád ho teda držím na ten short. Uvidíme, zda se nám teda už konečně rozběhne, protože další ty uh, trady tu úplně nejsou aktivní. Cukr nám lehce korigoval, ale tam to není ani z toho opravdu COT zase nějak zajímavý netgasko. To jsou ta dlouhodobá lou. Uh, byly tu teda ty menší vzpruhy. Uh, Oni toho snižování produkce. No a z tam tak nemám nic. Uh, dlouhodobě budovat pozici v zemním plynu za mě klidně ano, se ne, nejedná se o doporučení, ale to bych si dokázal představit. Krátkodobě tam na to nám úplně silný názor měť znovu u velmi silné rezistence. Zase lze spíše očekávat nějakou korekci. Úplně asi nelze očekávat, že by se, toho, že by se schopil i tam mět, díky teď té Číně, která je teď ovládána hodně těmi stimuly. Pokud ta nervozita se prostě udrží, tak to bude mít i tam mět docela komplikovaný, protože ta navázanost na tu Čínu tam je samozřejmě znatelná. Já bych řekl, že to opravdu stačí. Chtěl jsem ten Forex. Já tu nám úplně, že bych měl vyhlídnutý nějaký další levely, co bych takom případně chtěl s na tom Forexu. Tu libru číhám teda tento výběžek, to je klasika a USD Japonec čekám taky, že ten trh se vrátí zpátky otestovat nějaké úrovně tohoto typu, je to dost podobně, jako tato zóna, vlastně ten ten retest, tak by se dal očekávat právě i tento retest těchto zón, tato jsou věci, na které budu teda čekat, číhat. To je pro dnešek všechno, tedy se mějte hezky a zase u dalšího videa na